tak postup je tam, takže to dopadlo tak, jak jsme si přáli jako všichni, ale těžký to bylo. No, tak těžký to bylo hlavně jako v prvním kole a pak už nám to šlo jako líp a baráž je těžká jako vždycky, no, tak jsme to nějak zvládli, ale říkám, těžší to bylo fakt, jako než jsme čekali, no. Tak euforie to je, ale tak my jsme rádi za město, za fanoušky a i za sebe, ale no, určitě. Tak jako jsou dobrý, ale já jsem postupy už nějaký měl, takže jako pěkný to bylo, ale prostě těžší to bylo asi postupovat o soutěž výš než teďkom, ale říkám, jsme rádi za město a jako za lidi jako hlavně. No.